Božena Němcová, kdo je hloupější. Jednomu chalupníku nezůstalo z celého jmění nic více než slepice. Poslal ženu na trh, aby ji prodala. A zač? Ptala se žena. No zač, co trh platí? Žena vzala slepici a šla. U města potkala jednoho sedláka. Strejčku, kupte slepici, křičela na něho. A zač má být? No, co trh platí? Trh platí groš. No, tak je za groš. Sedlák dal ženě groš a ona mu dala slepici. Šla do města, koupila za krejcar pytlíček, za krejcar provázek a jeden krejcar dala do měšce. Potom si ho pověsila na hůl, vzala na rameno a šla domů. Chalupník dělal ukrutný rámus, když mu žena stržený peníz přinesla. Ale pomalu se mu to v hlavě rozleželo a on pravil k ní. Teď nebudeš byta. Půjdu do světa. A nenajdu-li většího blázna než si ty, pak teprv tě zbiju. Šel tedy do světa. Jednoho dne přijde do města, postaví se před zámek, z jehož oken se paní dívala, začne skákat a ruce i hlavu k nebi zdvíhat.